Přistoupíme k bodu 30, volba členů kontrolního výboru. Já navrhuji, aby se členy kontrolního výboru stala paní Zuzana Pecková a inženýr Vladimír Doušek. Zuzana Pecková je za politickou stranu ANO 2011, inženýr Vladimír Doušek za stranu TOP 09. Samozřejmě pan doktor Kalužová už je odsouhlasená. Takže Zuzana Pecková a Vladimír Doušek. Další návrhy, Lena. Já bych chtěla jenom takové doplnění, aby přítomní, kteří nemají tolik informací o tom, co před stavujícím zasedáním zastupitelstva probíhalo nebo neprobíhalo věcí. Začala tam myslící, že teď je významná chvíle, protože na to budou všechny orgány zvoleny a už by nebylo možné o tom hovořit. Jenom technická pořádost na jméno. Pak si dáme různé tečky. Já se domnívám, že věci by měly být nějak vysvětleny, aby mohly být jako dále zvažovány a případně pochopeny dalšími kolegyními a kolegy. Naše skupina zastupitelů, to je Združení nezávislých kandidátů a občanských demokratů, obdrželo prostřednictvím pana inženýra Urbánka těsně povolila nabídku k tomu, abychom jednali o spolupráci. My jsme tu nabídku uvítali s tím, že vždy v každém zastupitelstvu jsme byli připraveni spolupracovat. Tam se ta jednání vyvíjela tak, že prvním návrhem bylo, že bychom byli součástí koalice, avšak nebyli členy rady, že bychom se mohli do rady chodit, dívat a poslouchat. To jsme se domluvili, že není pro nás představa o tom, že bychom se měli podílet na vládnutí. Takže jsme dali další návrh, který potom tady, že byl pan, tady té skupině zastupitelů dále přednášel, a to byl návrh ten, že obsadíme post předsedy kontrolu, předsedy finančního výboru a budeme nominovat jednoho člena do kontrolního výboru. Proto o tom hovořím právě teď, aby někdo potom neřekl, že když v té smlouvě bylo mé jméno, takže to beru nějak osobně. Určitě ne, ale dostali jsme minulý týden, nemám právo samozřejmě tady zveřejňovat smlouvu, protože ta smlouva se netýká mě a kolegy Sokora, ale týká se té skupiny 9 zastupitelů a těchto 9 zastupitelů jejich jména mohu přečíst, protože všichni je tady vidíte, a to pánové a paní Pavel Bartoš, Jiří Laj, Jiřina Lužová, Vladimír Urbánek, Tomáš Dikeš, Jaroslav Čermá, Eduard Urmada, František Hudev a Vít Beníšek. Podepsali koaliční dohodu. Dostali jsme od pana Bartoše vlastně ten text k dispozici, včetně podpisu. A v tom textu je uvedeno, co se složení finančního výboru, které tito jmenování podepsali a odsouhlasili, a stejně tak je tam složení kontrolního výboru. Finanční výbor byl nakonec souhlasen jinak, než v této smlouvě je uvedeno, a v kontrolním výboru bylo uvedeno to, že kontrolní výbor je vlastně pětičlenný, byla tam jména různých zástupců a jedno místo tam bylo pro našeho zástupce. Já ještě k tomu poslední větu, tak jak jsme jednali s panem Kovářem a jenom také s Váhy, kteří se vydáme naproti, kteří jsou tady další dva volební subjekty, tak jsme vlastně tyhle věci projednávali společně a zároveň jsme také žádali tuto skupinu 9 zastupitelů, aby přizvala k jednání a přizvala k práci ve výborech další volební skupiny, které je Český občanský spolek, který, když to vezmeme pod počtu hlasů, tak se
se umístil na druhé příčce. Tudíž v tomto volebním období významný subjekt v našem rybčickém zastupitelstvu. To se teda aspoň podle mých informací nestalo. Kontrolní výbor podstatně jednali a považovali to jednání zpřené těmi podpisy za jasné. Takhle předpokládali, že si budeme moci bez problémů navrhnout svého zástupce. Nyní dneska ta situace je úplně jiná, je jiný počet členů, navrhují se jiná jména, ale přesto já využívám práva zastupitele podat návrh a navrhuji, aby členem kontrolního výboru se stal kolega Jiří Sochor. Takže tady máme návrh, protinávrh Jiří Sochor, kontrolní výbor. Budeme hlasovat o protinávrhu, kdo je pro, aby se paní Sochor stal členem kontrolního výboru. Kdo je pro? Technická ano. Thank you.
členovi kontrolního výboru. Kdo je pro, aby se členem kontrolního výboru stal inženýr Vladimír Duša? Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? 6. Dobře. Konstatuji, že kontrolní výbor pracuje v sestavě vytrvalé většinou, že má předsedkyně, členové Zuzana Řecková a inženýr Vladimír Duša.